otloukat ti budu na tě žalovat. Císaři pánu, ten ti dá ránu, až poletíš ke zlatému džbánu. Huš, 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 vrazím do tě nůž, vrazím do tě kudličku, vyrazím ti dušičku. Huš, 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 vrazím do tě nůž, vrazím do tě zavíráček, budeš zpívat jako ptáček. Huš, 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 vrazím do tě nůž. Daniel, ty zlodějů! Oh!